Máme tady další díl, vole, Psychopat na Ukrajině, kdy dneska jsme na takovémhle krásném lomu. Nicméně jsem zjistil, že tady je lanovka. A to přímo přede mnou na obrovský hoře. Takže to půjdu zjistit, o co se přesně bude jednat. A samozřejmě udělám psychopatický seskok, jo. Jsem zvědavý, jak to teda jako dopadne. Doufám, že mě přejete, aby se mě nic nestalo, jo? Protože jste samozřejmě zmrdi. Jo, hele, zmrdi udavačský. Pičo, vole. Musím sundat křusny, vole, nechám si je tady. Snad mě nikdo nečorne, protože to je kurva docela krpálos. Pičos, vole. Hele, jinak jsem koukal, že tam byly nějaký otázky do píči a odpovědi. Teda odpovědi mám udělat já, že jo, vole. Takže pak, až slezu, tak na to vletíme, jo? No pičo! Sleduj. Tak, protože jsem limitovaný nějakýma datama, a když je Wi-Fi, tak se připojím, vole. A jedu petelice. Pičo, vole, výška. No. Takže doufám. Kurva, vole, kde to... Pičo, jo, tudy. On to je takový chodníček, záhadnej. Vole. Jinak tam vzadu, tam se můžete ubytovat, hele, a vůbec to není jako drahý. Myslím asi 3 kila i se žrádlem ze snídaní. Takže pohůdečka. Kurva, vole, kamínky. Zajebaný, zasraný, zachcaný, zaprcaný. Tak. A ještě kousek. Myslím si, že to bude dneska docela zajímavý. Tak ještě, vole, jdeme dál. A vůbec se s tím, pičo. Kurva. Ale točit a ještě jako tady líst, to jako je docela zajímavý. Tak, uděláme nějaký záběros. Ale docela jako výška, jo? Sleduj. A ta lanovčička. To pojede. Hele. Jestli spadnu, tak si myslím, že budu večer minimálně na ukrajinský televizi. Jo. A možná, pičo, i na Nově. Kurva drát, jebat to, vole, to je mizérie. Pičo, to jsem asi měl někomu říct jako, který mě tady pak nějak připoutá, nebo, a když jsem psychopat, tak ten asi může skočit normálně sám, jako, a má to uprdele, jebat. No ale jsme tady. Ačkej, vole. Za mnou ještě obrovská hora. Sleduj tu vejšku. No. Nebo já neskočím, já se jenom dívám, kámo. Nemůž? A když chodču jechat, tak co? Za tebou? Dá, jdu dolů, jo? Dobro, dobro. Tak jdeme dolů si to zaplatit, vole, jo? Takže jebejte.